Agrosalon Země živitelka 2025 byl nejen největším setkáním zemědělců a potravinářů, ale zároveň kontaktním fórem odborníků z politiky a veřejností. Právě tady se také konal kulatý stůl o bioekonomice a společné zemědělské politice. Pořadatelem byl Zemědělský výzkum, společnost s ručením omezeným Troubsko, a akce byla pořádána v rámci projektu z programu Interreg s názvem BioEco Up. My jsme se dneska rozhodli uspořádat seminář, workshop, který měl titul Bioekonomika a společná zemědělská politika. Já držím v ruce brožuru projektu z programu Interreg BioEco Up. To byl vlastně hostitel toho semináře. My jsme rádi, že se ho nakonec zúčastnilo kolem 40 účastníků, kteří s náma debatovali o možnostech a variantách, která témata bioekonomická by se dala propsat do budoucí společné zemědělské politiky. My už jsme o tématice bioekonomiky informovali ty, kteří sledují kanál, na kterém dneska natáčíme. Je to téma, které je výsostně evropské. Evropa klade velký důraz na rozvoj bioekonomiky jako na nový systém hledání nových synergií mezi zemědělstvím, průmyslem i dalšími obory. A my se snažíme edukovat českou veřejnost. To byl jeden z cílů toho semináře. A také chceme slyšet názory stakeholderů, v našem případě farmářů, jaké technologie by rádi viděli ve společné zemědělské politice, aby tam byla nějaká státní podpora, která by jim pomohla zefektivnit jejich činnost. Takže ten seminář dneska proběhl. Jsem rád, že proběhl za relativně hojné účasti a za poměrně bohaté debaty účastníků. A uvidíme samozřejmě, jak se nám podaří potom přesvědčit současnou, ale i budoucí vládu o tom, že bioekonomika je zajímavé téma a mohla by být propsána i do společné zemědělské politiky. My už jsme tady vlastně třetí den na Země živitelce. Včera tady byl účastený pan Evropský komisař pro zemědělství a já možná řeknu napřed takovou tu za mě základní prioritu, která by se měla za mě, můj názor, propisovat i do bioekonomiky a společné zemědělské politiky. Vy jste mladí všichni tady, ale ještě před pár roky slovo produkce v zemědělství bylo skoro slovo zakázané, já bych skoro řekl po moravsku i sprosté. Dneska mám pocit, že se k tomu trošku vracíme po zkušenosti z covidu, z válečných záležitostí, které dneska jsou. A pro mě to základní, co bychom měli akcentovat, je, aby zemědělství opravdu, ta primární role zemědělství bylo produkovat, samozřejmě být správcem krajiny, a abychom byli schopni zajistit přiměřenou potravinovou a surovinovou soběstačnost a bezpečnost České republiky a Evropské unie. To za mě by měla být ta střecha, to by mělo být to před závorkou, co by jsme měli mít na paměti při zpracovávání různých koncepčních materiálů. Vy jste tady hosti a máte před sebou celou řadu projektů, ale ten projekt, který vás dneska hostí, je projekt BioEco Up. Je to zase projekt v rámci Interregu, kde jsou celá řada bioeastových zemí a jedním z těch cílů je zkusit navrhnout jakýsi akční plán a zkusit vytáhnout z bioekonomiky to, co by se mohlo propisovat do společné zemědělské politiky. Peníze jsou vždycky až na, jak se to říká, na prvním, posledním místě. Když se něco objeví potom v nějakých opatřeních, tak se to lépe prosazuje. Při všech plusech a mínusech tady tohoto přístupu. Pokud budeme psát, věřím, že s vaší pomocí, s vaší spoluprací, nějaká doporučení, tak by to měla být doporučení směrem k zemědělcům, která je nezatíží administrativně, která jim nebudou komplikovat život v oblastech byrokraticko, já nevím jakých sociálních, ale budou to opatření, která by měla pomoci zefektivnit jejich výrobu a přispět k tomu, že Česká republika se stane v energetice, v surovinách, v potravinách méně třeba závislá. Proto jsme si dovolili vám dát do těch vašich materiálů dotazník, k tomu i tušku teda,
Když byste měli chuť a čas, tak budeme velmi rádi, pokud nám to pozaškrtáváte, váš názor, a napíšete, co tam třeba ještě chybí, protože je to pro nás důležité. Bude samozřejmě online, my budeme vyplňovat, máte tam dva, jeden ten A4 a druhý takový pevnou kartičku, která se týká BioEast Hubu. Pro nás ta zpětná vazba je velmi důležitá. Když se dívám do auditoria, tak jsou tady členové Hubu, jsou tady členové interministerské skupiny neformální, čehož si velmi vážím, a jste tady možná i potenciální členové Hubu. Velmi rádi vás v Hubu přivítáme. Maruška zmiňovala, dneska Hub má skoro 50 členů, univerzity, výzkumné organizace, malé střední firmy, velké firmy, asociace, ČMŠSA, AVO, ČAZ2 a celá řada dalších profesních organizací s námi kooperuje. Když se nám tam podepíšete, budeme rádi, ale budeme rádi i za anonymní dotazy. My vás nikde nepráskneme, musím říct, věřte mi. Kromě toho, že dneska to natáčíme, bude tady spousta fotek, takže to bude pověšené na všech sítích, tak jinak vás nepráskneme, takže co tady řekneme, zůstane mezi náma ještě asi tak hodinu a potom už to bude trochu jinak. Ne. Autorská licence, pan Bryža bude tak hodný, že z toho udělal potom nějakou reportáž. Dámy a pánové, to je jenom krátký vstup do té tematiky společné zemědělské politiky a bioekonomika. Samozřejmě máme koncepci výzkumnou, máme program Země, kde jedna ze 3 klíčových oblastí je právě bioekonomika, takže to není úplně nové téma. A budeme se do budoucna snažit, aby bioekonomika byla integrální součástí společné zemědělské politiky a možná i té zemědělské politiky na národním úrovni, protože to je samozřejmě jedna větev, uvidíme, jestli budou nějaké národní programy podpůrné, nebo ono to souvislí samozřejmě i s legislativou. Takže chceme se tomu věnovat, možná to nějakým způsobem lépe koordinovat. Ani si úplně jako nemyslím, že je třeba dělat nějakou národní strategii za sebe, protože strategické dokumenty máme. Cirkulární Česko, máme tady dokumenty třeba ty naše rezortní, konec konců RIS3 strategie a objevuje se to téma v dalších dokumentech, takže myslím si, že spíš máme prostor pro řekněme koordinaci těch opatření k nastavování a spíše dotahovat nějaké věci do konce. A samozřejmě, když jsme měli možnost vidět po Baltí některé projekty nebo ve Švédsku a podobně, tak tam už opravdu, když se podíváme na ty pilotní projekty, v jakém jsou rozsahu, tak myslím si, že to může být inspirace. A jak už tady bylo řečeno, bioekonomiku máme propsanou do národních inovačních platform jako jedno z významných strategických témat. A to v doméně specializace zelené technologie, bioekonomika a udržitelné potravinové zdroje. Takže jak vidíte, máme to i v názvu, nejen v tématu, ale i v názvu. Takže bioekonomiku velice podporujeme a podporujeme ji nejenom na té národní úrovni, ale i na krajské úrovni, protože na těch jednáních národních inovačních platform se účastní se i krajští kolegové a především z regionů tam, kde se o bioekonomice baví a kde se baví hodně i o zemědělství. Na jaře proběhlo takové setkání a velice zajímavé setkání, protože v současné době vlastně takové téma, nebo jak bych to řekla, disciplína, to je taky takový špatný slovo, nebo dobrá věc, že všichni se jako vlastně společně potkáváme, setkáváme a tvoříme vlastně takový kruh a víte, že všechno se vlastně děje v kruzích. Takže i tady v tom období jsme se potkali a setkali jsme se společně s Národní věstří strategií a ze strategií národní umělé inteligence, kde proběhlo velké jednání, kde byli pozváni jednak aktéři z národních inovačních platform, stakeholdeři a i zástupci krajských inovačních platform. No, a bylo to velice zajímavé pojetí a já to teď trochu zkrátím. My jsme nechtěli jenom mluvit, ale chtěli jsme vytvořit i příkladové praxe a proto jsme se vlastně spojili tady s Magdou Hrubou, který znáte, a vytvořili jsme takový letáček propojení vlastně umělé inteligence v potravinářství a propojení vzájemně těch dvou strategií, protože jsme si řekli, když bioekonomika nemá strategii, tak jsme vytvořili tady ty dvě a rádi do těch našich strategií samozřejmě přijmeme.
A vytvořili jsme takovýto letáček, máme ho tady, kde vlastně máme takové představení začátku té praxe, jak umělá inteligence vlastně v tom potravinářství by měla fungovat, nebo funguje, nebo tak dále. A ten samý, vlastně takový ten samý, vlastně to je takový ten počin. Máme i další počin, vlastně i v zemědělství bychom něco takového podobného vytvořili a udělali to samé promo. Já jsem z Centra zemědělsko-potravinářského výzkumu a inovací, což je skvělý název na zapamatování, takže stručně CZPVI. A co je vlastně naším hlavním posláním? Naším hlavním posláním je to podporovat efektivní a udržitelnou spolupráci mezi výzkumem a průmyslem, aby se ty výsledky z těch projektů dostávaly opravdu do té praxe a nezůstaly třeba někde v šuplíku, protože by to byla určitě škoda. Zaměřujeme se výhradně na aplikovaný výzkum, zejména v potravinářství ve zpracování do toho zemědělství zasahujeme jakoby minimálně. Vzdělávání, máme různé kurzy, řešíme a aktivně pak šíříme výsledky z projekty, z workshopy a podobně.